Vítám vás zpátky na kanále Kresby MK a v dnešním videu bych vám moc ráda doporučila takový nový druh antistresových omalovánek, a to antistresové spojovačky. Já jsem na antistresové spojovačky narazila úplně náhodně, a to na knižním veletrhu v Praze v Holešovicích. Já vám ji můžu určitě doporučit, a to proto, že je to skvělý nápad. Jejich podstata je v tom, že musíte spojit očíslované body a až takhle vytvořenou omalovánku si můžete následně vybarvit. A antistresové spojovačky jsou od nakladatelství IKAR a vytvořila je autorka Emily Wallisová. První vydání antistresových spojovaček vyšlo v Londýně v roku 2015. Na obálce knihy je už z poloviny pospojovaná kočka a na zadní straně už můžete vidět pár příkladů hotových obrázků. Obálka knihy je velice příjemně matně lakovaná. Na prvních stránkách antistresových spojovaček autorka seznamuje čtenáře s tím, co vlastně antistresové spojovačky jsou. V omalovánkách můžete najít obrázky majestátních budov nebo divokých zvířat, přírodních scenérií či postav. Výhoda je, že kniha má praktickou velikost, takže se vejde do každé tašky či batůžku. Co je trochu nevýhoda je to, že hledání čísel, které máte spojit, se často dlouho protáhne. Někdy totiž dělá problém čísla pořádně přečíst. Tady to můžete sami vidět. A teď už bych vám ráda ukázala jeden z mých hotových obrázků, který jsem dělala minulý týden. Obrázek jsem spojovala radši tuškou, abych to mohla zpětně ještě vygumovat, kdybych se spletla. Ještě jsem to tak udělala, protože v obrázku je přibližně vždycky aspoň 400 bodů a vám už se to potom od té stovky nahoru začne plíst. Takže doporučuji vždycky ze začátku a to aspoň nejdřív zkusit tuškou a pak, když už si víc věříte, tak to můžete buď to obtáhnout technickým perem a nebo propiskou. Což je potom jedno. Co je další výhoda omalovánek je kvalita papíru, která je poměrně silná, takže se nemusíte bát potom následně obrázky vybarvovat jak fixama nebo rozmývatelnýma pastelkama. Protože i kdyby vám barvy propily na druhou stranu, tak druhá strana omalovánek je vždycky prázdná, takže by to nevadilo. Na první pohled je vidět, že fakt nerozeznáte, co se pod číslama skrývá. Takže já až budu vybírat malovánku, kterou si budeme spojovat, tak ji budu vybírat úplně náhodně tím, že si otevřu nějaké libovolné místo v knize. Na poprvé jsem vybrala až moc komplikovaný obrázek s hodně bodem a to by bylo až na moc dlouho. Takže až na podruhý jsem vybrala trošku přijatelnější. Jediné, co na první pohled poznám, je to, že obrázek je orientovaný na šířku. Takže si ho budu muset ještě přetáčet. Pozná se to vždycky podle číslic. Ona sama autorka zmiňuje v úvodu, že každý obrázek vám trvá přibližně 15 minut, než ho dokončíte. Mě teda rozhodně i ten první obrázek, i tenhle druhý obrázek trval víc jak hodinu. A to asi kvůli tomu, jak jsou ty číslice moc malý, takže mi kolikrát trvalo hodně dlouho, než jsem potřebný bod našla. Takže proto, aby jsme tu nebyli tak moc dlouho, jsem musela proces spojování zrychlit.
takže já až to dospojuju, tak se na to se ozvu. Takže v téhle fázi obrázku zatím jediné, co poznáme, je, že body tvoří hlavu postavy. No a pak když už pokročíme v obrázku trošku dál, tak jsem si v první chvíli myslela, že postava je nějaký písař nebo něco takového, protože vypadá, kdyby něco psal, jak má skloněnou tu hlavu a tu ruku. No a pak už jsem si všimla, že v ruce drží kytaru, když to tak na první moment vůbec nevypadalo. No a v téhle chvíli už jsem si musela vyměnit mikrotušku za obyčejnou tušku, protože se mi zlomila tuha a já jsem absolutně nemohla v tu chvíli najít žádnou náhradní. No, tady už vidíme, že se nám začínají rýsovat tvary kytary. Ale to teď ve videu možná nejde vidět, ale opravdu se našly chvíle, kdy jsem se zarazila. Asi dobrých 10 minut jsem hledala další číslo, který byl potřebný k spojení. Takže občas jsem i některé čísla vynechávala s tím, že se k tomu vrátím až úplně na konci dokreslení obrázku. Což vám taky jako doporučuji takhle udělat. Ono je to daleko snažší a rychlejší, pak to číslo vynechat a ono zpětně. To pak jde tomu obrázku hezky vidět, kde ten bod chybí. Takže abyste nebyli zoufali z toho, že to nemůžete najít a strávit tak další 10 minut tím hledáním. To nemá smysl. Tak obrázek už máme skoro hotový a nakonec se ukázalo, že je to opravdu kytarista. Tak já doufám, že se vám antistresové spojovačky líbí a že se také vrhnete do spojování. Já vám moc děkuji za zhlédnutí a budu ráda, když mi dáte vědět do komentářů, co se vám na spojovačkách líbí, taky když mrknete na moji Facebookovou stránku, kde se můžete hotovými obrázky pochlubit. Ještě bych vám chtěla moc poděkovat za to, že jsme spolu překonali hranici 150 odběratel. Moc si toho vážím, že takhle mou tvorbu podporujete a jsem moc ráda, že mezi náma panuje taková skvělá atmosféra. Jako poděkování bych si pro vás chtěla přichystat novou sérii videí, ve kterých si budeme spolu vytvářet mini omalovánky, se kterými si také pak můžete pochlubit na mé facebookové stránce. Tak jo, já vám moc děkuji, že jste se mnou vydrželi až do konce a budu se na vás těšit příště. Mějte hezký den.